Ale on byl... On ani nebyl vlastně politik, to byl předseda lékařské komory nebo něco to bylo. Ale on byl jeden z nejobratnějších. Kdo? David Rath. A proč mluvíš v minulým čísle? Jako... No, protože teď momentálně si ho nemůžu pozvat, protože mi to neumožní státní zástupce. Jo. Ale... A rád bys? Teď mi slibte, že se to vystřihne. Slibujem. Ale poslední rozhovor, který David Rath poskytl před začením, bylo otázkám 13. května. Ano. A to jsme se mimo kamery pohádali, protože byl ministr školství Petr Fiala, který přišel do otázek a pozván, ale 3 týdny před ním byl David Rath s Leošem Hegerem. A následovalo to, že vedl jsem rozhovor s novým ministrem školství, on se omluvil za spackané státní maturity a my jsme v pátek upozornili oba dva hosty ke zdravotnictví, že přijdou po 40. minutě přibližně, protože bude ministr školství jako aktuální host. Zjevně David Rath to neskousl, přišel do studia během toho příspěvku, co se hosté střídají a David Rath říká, pane redaktore, to je naposledy. My tady čekáme 40 minut a my příště odejdeme. A Leoš Heger mlčel, vůbec nic neříkal, sedl si do té židle a David Rath prostě mě začal školit. A školil mě minutu a teď, jak je člověk za těch 10 let v České televizi zvyklý si nechat kálet na hlavu, tak jsem to vydržel minutu a půl, příspěvek trvá 3 minuty. A po 10 letech mi bouchly saze. Já jsem tomu Davidu Rathovi řekl, to mi tady vyhrožujete, že jste chtěl odejít, tak běžte. A David Rath se na mě podíval a říká, to myslíte vážně? Já říkám, myslím. Když chcete něco udělat, udělejte to, běžte. A on říká, já si budu stěžovat. Já říkám, bude mi ctí, běžte. On na mě tak kouká, říká, ale tohle je od vás nekorektní, takhle se chovám novinář média veřejné služby. A to mě tak namíchlo, že jsem řekl, vypadněte. Kameramani a režiséři jsou mi svědkem. Z těch kamer, a to jsem v životě nezažil. Na tom protože ti skočím do řeči, jenom Vašku, ale na to je krásný to, jaký on je prognostik, že vlastně řekl, jsem tady naposled. Ale teď si představte, že jak já jsem řekl, vypadněte. Karel trpí, do čeho se to dostane. Rozumíš, on už přece jenom chlap má leta, rozumíš, říká, už to nějak doklepu a teď najednou už se mu ty pacičky kříž a vypadá to divně. Bude hůř, ale máme připravený ještě jiné věci. Povídej, Vaši. Já se nezažil za 9 let vysílání otázek, že by to ty kameramany tak bavilo. Yeah. Protože jak jsem řekl, vypadněte, tak se najednou všichni vyklonili. Začali se koukat zpoza těch kamer. A teď následovalo to, že David Rath začal odcházet. A já zpravidla říkám, tady vidíte prázdnou židli, protože host nedorazil a vymluvil se. A teď najednou tam začala být ta prázdná židle. David Rath odcházel. A mě probleskl hlavu, jak já tohle zdůvodním té veřejnosti. Že tady je Heger, Rath pozval a mezi příspěvkem odešel. A naštěstí mě zachránil režisér, který zařval do toho odposlechu, že jo, to jsou ty bedínky, kde režisér hlásí, že už zbývá 30 vteřin do konce příspěvku a je zapotřebí vítat hosty. Tak se ozval, co to tam pan hejtman dělá, ať si okamžitě sedne. On vám vykolejil toho Ratha, ten si okamžitě sednul. Poprvé zatím. No, hele, vidíš, už seš to s náma. A v úterý ráno, když vyšla zpráva, že David Rath byl zatčen, tak mi psali kameramani a režiséři, ty poldy na toho Ratha taky posílat nemuseli.